Oskar Mora. Nás minč, tu pele. Jasný Mora. Startup Medicium. Včera jsme byli na tom, ne? Na Bašavel s ciganama, No. tady toho brácho s chábrama. No a jeden chábr ze včera tam má dneska narozeniny. No. Narodil jsem mu dítě. No, kantý. Brácho 7, ale pořád tam nemá peníze, vezmu mu nějaký dárek na... A tam moje musíme na popelnice. No jasný, no. Pojďme to s ním oslavit. Ano. Jdeme, more! Taso, more! Já vás bratu! Nemůžem, Oni uviděli, jak druhý mu tekala. More, podej mi to! Taso! Veď si něco pije, more! Nemůžem, Já vás mám rád, more! Tak jsme přišli z Gáče na Bašavel.